To zapálit, než to najde. Asi, viď. Dokud se nepořídí banka. Takže to najde, za 4 vteřiny. 3, 2, 1. OK. Jako na to, že mám 10 many za vteřinu, tak nerogením žádnou manu, no. To bude plus minus kolem 10, no. Tak trochu muzik chceš, ty vole. Dane, ty nekoukáš na Beijing of Babish? Koukám, ty vole. Beijing of Babish. Tak rád, že ty kurče nekoukáš na českou verzi. Krátkou ručičku. What the fuck? Jo, co au, au, au. Kdo tam dělá, dítě? Kdo tam má dítě? Mám vypnout stream? Šima. Chceš alibi? Ne, oni se balej na oběd. Au, au, au. Chceš alibi? Ne, že tady... Jste zapekla do co nejmenšího kufru, aby se šlo to baby boxu. Nechci další sekance, děkuji za blbečku. Děkuji tě, blbečku! Tak jako děkuji ti, Ježíšku, akorát. Ne, na Vánoce. Tak já děkuji blbečku, ne? Bylo až moc hlubečku, ne? Yes, game of my life! Tyhle, mohli jsme... Ale to je přesně ten příběh, jak říká Dan, vole. Jestli jak, dvě hry po vyšerem a teď tady jenom hráme. Easy is game! Už mě to hýluje, já tam běžím do ne. Hodíš mě? Ok. Ok. Jdeš tam, farmy na to. To se nestalo, kámo. A tě vypadá, že by mohl mít malý problém. A jenom malý. Pojď, Ládě, pojď. Nik? OK. Pojď. Nemůže sekat. Pojď tu ti, Ládě, budeš dobrý. Nice. Pojď, já nic nemám. Jsi dobrý. Nice. Nice. Kurci, Láďo. Ne, Láďo, nezadní. Já ještě nemám čku. Ne, já nehrubám. Nice. Dík, boys. Pojď, Víčo. Pepit pak rumbu. It was at this moment that he knew. He fucked up. Okay. Yeah. Oh. Cože? To ne. Very zdravý. Má Lotara, jo. Ok, to je dobrý. Jako má ho, no. Tak všechno. Nemám jak zaskočit ale teď. Kde? Godlike! Ano, já přemýšlím, jestli to bude doktor, anebo nějaký nejtvrdolín. Jako je příklad? Tak to nebude tvůj penis určitě. Ne, to nebude. Bambi. Penis má odpočinkový režim. Dobrý hrdina, Huskár. Je to dobrý hrdina, no. Uděláš dva itemy, kdo nejde zabít. Ne, já teď si ti to hodím, viď? Ano. Jasný, kucky. Co to tam máš za sebou? Děti? Já jsem si pořídil děti. Oh my god, vyhodě. Co ještě? Do 14 dnů se dají vrátit, když tak. Dobrý, a tady si prostě týpek odlede do kempíku, protože mu je to prostě v píči, že ho kámoši zhrnou. To je jasný, no. Tak to byla priority, ne? A to má být jejich lídr, to je Cobalt Foreman.
A on tam prostě nechá malýho lesa se zhrnout. Kobold forma, takový malý lesní režisér, ty vole. Sondat. Já to mám nějaký bustovský role. Mám všechno. Dobrý. A já jsem se nechtěl hrát bustovský role, já dále. Tak se dej, to chceš, já mám všechno. Přesně, hele. Co se mám na kutu? Adam. Mám všechno, mrdám na tebe, hele. Tak. Jestli nemůžeš hrát, tak to a prostě neakceptuj. A proč nepíkneš na začátku, ty vole? A já jsem si řešil, proč je? Jsi stejně věděl, že budeš hrát snipera, ty vole. Jednes. To jo, ale víš co, já bych řekl, že ty máš trošku nevýhodu už, když jdeš na tu linku, ty vole, na to špadeš, máš všechny goldy, ty vole, takhle tam přijdeš s půlkou goldu, ty jo. Mám nevýhodu, když tam jdu s plnýma goldama, jak jsem to přišel. No protože ty lidi většinou na tomhle MMR, ty vole, jsou lepší než ty vole. Pičo. To mě fakt zabijel. Skvělý. To vypadá, že jsou tady lepší lidi než tvoje MMR, ty jo. A ty jsi zase ublížený, Martine, ty vole. Prostě nebuď slanej hned, ty vole. Klej, to jenom chybíš, lepší nečíle. Tak jsem to řekl, no ty šílíš, ty vole. Jsem úplně přesně věděl, že to nemám říkat, ty vole, protože budeš takhle kyselý teďka celý den, ty vole. Zajímá tu, to je jeho chvíle. Elektrik. Elektrik. To kdo zachránil. Safe secured. Ha, Dane, já ti doma nechám ten plamzinet, jo. Najednou, viď. No, je to tak. No, tak, jak jsou... tak já ti nechám essence ring a nechám si captain. Ne, jasný. Jako ten... Dane, to si ještě nezvyk, že dostaneš jako support jenom z krepty, ty vole. Tak já si ho jdu dát do backpacku, ty vole. Co na seru, ty vole. Někam odnes do lesa, tam už skolej, zakopej puklo. Taká to nejčí palma od boku, vole. Ne, no way, ty vole, kundo je no. Your middle tower is under attack. Tak vy jste kretáně, ty vole. Prostě, ty vole. Děkuji, jsi prostý z toho tady, vole. No tak ty pičo, to nemám šanci proti takovému skinu. What? To je Transformer, ne? Jo. Je to Transformer. Optimus Prime! Ale on byl černý, takže to je Optimus Crime. Hehehehe. Dobrý. No, porovnám si damage. Ty pičo, Dan? Nezobrazuje se. Oh yeah! Ještě jsem to viděl to učko na konci, ty vole. No jo, a jí se zase ukázalo prostě, ty vole, já musím víc damage. Ne, ne, brácho. Tak to rozdíl galaxie, no. Je to tak? Oh my god. Utíkej, utíkej. Tohle? Já nemám buyback. No. Tak to ještě. Ty vole. What the fuck? Big brain play. Okay. Big brain, big pipi. Pustím si to tady, naladím to. Elektrik. Jak nevěděj, idioti. Vzal jsem to bude přijímný. Tarčíček. Já to seru, já ho zkusím ukupit. Teď jsem zahnil, neměl jsem si dát smetanovou pizzu, vám říkám. Boy so strong and it's time. Ježiši. Ten byl zkontrolovaný.
Tyba, my jsme ztratili 20 minut kvůli vám, ale jak teďka doháníme, vole. Máme střílecí kombičko, no. A co je víc, střílecí kombičko, no, pustý kombičko, ty. Pustý střílecí kombičko. Takhle se říká, tady ho skvatá softu. Ah, kreten. Jedný. Kripl kill? Ty pičo. Tak čurák. Protože to si mi zabává prostě solo kill. Oj. To mi se někdo posral, ne? Kámo, to bylo. To bylo hrozný meatmer. Tohle muselo být tak epická frekvence, když to chytili ten mikrofon. Kdo se rozděl? Ne, mám to chuť víc, no. Ty vole, tedy ty hníš. That's right. Až tam za nás.